Jedna ruka netleská, vole, fakt jo, ty vole. Počkej, drž ruku strašně, vole. Ty vole, ten... Drž, ale drž ruku, vole, počkej. Já bych chtěl dva tupině zvětek na Indiánovi. No, na to je. Drž ruku, vole, ne, to se musí soustředit na takovou akci. Ne, ty vole, ne, ty vole, ne, ty vole. Strašně, pšt, štiko. Teď to přijde. Ty zase zasnul, Terrariem! Nevím, co teď to uděje, rychlejší než... Varande! Narande! A to je všechno, vy kokoti, vole! Ty vole, ten dnešní kam přejde. A ještě bys to na... Ne, Míšo. Ty